Clash of the Stars, devítka, skandál. Úplně první to bylo od Samira vyhrožování minoritám. Jako extrémní vyhrožování minoritám. Druhý si Hanka, Kruto Hanka, a.k.a. Kruto Mažoretka, zahrála na vojáky. Třetí, dámy a pánové, třetí skandálek a mám to od Bláha O, který i streamuje na Twitchi a teďkom to zrovna na Twitchi řeší. Obžaloba. Státní zástupce okresního státního zastupitelství v Ústí nad Labem podává podle paragrafu 86 odstavce 1 trestního řádu obžalobu na, odvině, na obviněného. Bum, bum, bum. Tohle má být novby, dámy a pánové. A pokud byste si mysleli, že by to mohlo být fake, aktuálně to novby vysvětluje a Blaha na to reaguje na svém Twitchi. Jinak samozřejmě dole v popisku pod videem Blahu v Twitch. Absolutně bez diskuze, že jo? A čeho jsem měl teda dopustit? V době 26.8.2020 až 26.9.2020 na přesně nezjištěném místě v Ústí nad Labem požádal poškozenou nezletilou, nezletilou, narozenou XY, přesně věděl, že je 13 let, aby mu zaslal nějaké své což poškozená dobrovolně udělala a zaslala obviněnému na mobilní telefon 29 závadových fotografií, kde je zachycená spoře oděná nebo zcela odhalená a z v vyzývavé pozici s odhalenými nárazníky, dalšími orgány, roztaženýma nohama ve spodním prádle, či je zde zachyceno i její pozadí ve spodním prádle, které je následně obviněný přechovával ve svém mobilním telefonu a poté, co mu poškozená napsala, že se s ním rozchází, počkej, nov by chodil se třináctkou. OK. Že se s ním rozchází, tak i obviněný sdělil, že má sedm dní na to, aby si rozmyslel, jestli s ním bude, nebo to, co udělal, byla jenom výstraha, když mu opakovaně poškozená sdělila, že se s ním rozchází, tak ji do konverzace zaslala obsah flashdisku a text. Uvidíš, čímž poškozené zbudil důvodnou obavu z toho, že by mohl zveřejnit její intimní fotografie, které mu zaslala následně kolem 22. hodiny, dne 25. 9. 2020 přišel do hospody rodičům poškozené a ukázal jim jednu z intimních fotografií, které mu poškozená zaslala. Tedy jiného pohruškou jiné těžké újmy nutil, aby něco udělal, přiměl dítě k výrobě P-grafického díla a přechovával v elektronické podobě P grafické dílo, které zobrazuje dítě čímž spáchal přečin vydírání dle paragrafu 175 trestního zákonníku, přečin zneužití dítěte k výrobě P grafie podle paragrafu 193 odstavce 1 trestního zákonníku, přečin výroba a jiné nakládání s dětskou P grafií podle paragrafu 192 odstavce 1 trestního zákonníku. Mohl bych vědět, co tohle má být? Novby, ty jsi se zbláznil, ne? Hele, to, že ještě navíc je v kleši jeden borec, který je podezřelý z predátorství, protože Linux drák, bavím se teďkom aktuálně o Brunclíkovi, tak tohle toto, to už je jako úplně mazec to je P do filie. Novby, ty nejsi normální. Kde ti ruplo v bedně, ty jo? A je to potvrzený. Viděl jsem Novbyho na streamu, jak to vysvětluje. A ještě na tom streamu stihl říct, že kdyby nešel za těma rodičema, tak se nic neděje. Té holce bylo třináct, kámo. Děláš si srandu, jak se nic neděje. byly doby, kdy Novby streamoval v lese, vařil, žil, prostě bylo to dobrý. Pak začal nasávat a asi si začal myslet, že je nerotknutelný nebo něco. Nejenom, že si myslel, že nemusí platit zdravotní, sociální daně a tak dále. A že nemusí danit vůbec nic, jako prostě, hele, tady mám donaty a to je moje, nedám, kámo, já jsem stát ve státu, já jsem novby. Brácho, tak on ještě do toho vymyslí toto? Já začínám mít pocit, že být influencer, a stydím se za to, znamená být úplně vykoštěný tady v této oblasti, jako ale úplně novby. To si ztratil veškerý zábrany? Borec, tobě je přes 20 let? Třináctku? Jako sorry. A ještě ji zkoušet vydírat? Jako to, že Novby není nejostřejší tuška v penále, OK, to beru, v pohodě. To, že kamkoliv jede, tak má zaplý nahlas oznámení ze svého Irol streamu a pak sem tam někde dostane přes paštěku. Dobrý, OK, to si prostě všecko vykoleduješ. Ale tohle toto, jít do kriminálu za tyhle ty paragrafy, Já už nevím. Já nevím, ty na Slovensku borca zavřou za to, že dětem je veselý psanička. V Česku borca rovnou asi teda zavřou za P, filii, chápeš? Tyjo. Já jsem doslova do písmene v šoku. Jeden neplatí dluhy, další neplatí dluhy, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. XY lidí, kteří mají dobrý příjmy, neplatí svý dluhy, neplatí daně a kašlo na to. Tak si řekneš, jako o, tak jako ještě OK, dobrý, v pohodě. Ale toto? Každý svýho šestí strujcem, tak jako Mavar. Tak jako Mavar, ještě jsem to říkal jo, borec, mavar, zahodil talent, půjde si na pár let sednout do basy, až na deset. Novby měl možnost restartu, totální možnost restartu, začít cvičit, trénovat, fungovat, nepít tak moc, klidně pít, ale s mírou, když ne s mírou, tak s Pavlem, ale prostě kontrolovaně. Bum! To je nic, jo, Hoší chlastání je nic, já jsem to potáhl na vyšší level. Já jsem začal pařit s borkou pod zákonem. Začal jsem zhromažďovat intimní materiály ohlednění. No, takže skandál. Další. Hele, já mám pocit, normálně, jestli se náhodou ti influenceři nedomluvili, že zkrachujou, že totálně prostě pošlou kleš do krachu. Šur, rozumíš? Jeden prů, problém, tak, ne prů, ale problém, aby to bylo na dolar, za druhým. Doslova jeden skandál za druhým. Takže na co se můžeme těšit? Na co se můžeme ohledně Kleše a jeho hvězdiček těšit dál? To jsem fakt zvědavý, protože to získává čím dál tím větší obrátky. To najíždí čím dál tím víc. To je neskutečný. Jediný, komu bych to nevyčítal aktuálně, je Hanka. Jo? Ale Samir tento pohnojil, jak mohl, a toto, novby, to je na zlatýho bludišťáka. Neviděl jsem, neviděl jsem lepší zářez. Gratuluju. Jo, tady to máme potvrzený. Vod opad 04X. Spoustu DMs ohledně zápasu. Tohle je všechno, co vím. Tvůj zápas z novby zatím stále platí. Aktuálně celou situaci řeším. Ano, vím, že Jirkos není na kleš stránkách sakra 15 dnů do zápasu. Já už si přijdu úplně na palici. Jako ale úplně. Teď jsme dokoukali Novbyho, který měl před čtyřma rokama problém s PDF, jako, jo, a nemyslím tím ten dokument, a teď na nás hrkne další odkaz v chatu pro změnu bookies. Uf, na gala večeru v Praze ale Bukis nakonec zápasit nebude, protože podle zjištění Expressu v organizaci skončil na dobro. Důvodem je fakt, že se bojovník údajně dostal do problému se zákonem kvůli kexu s nezletilou. Už 7. září se v pražské sportovní hale Fortuna uskuteční devátý gala večer organizace Clash of the Stars. No, aby se to vůbec stalo, aby se nějaký gala večer vůbec udál. Fanoušci se jistě těší na další představení Lukáše Bukovaze, známého po přezdívkou Bukis. Ne, to je zrovna jeden z mála, na kterého jsem se fakt netěšil, ale OK. Lukáš o sobě dal vědět na červencovém v turnaji v Ostravě, kde neúspěšně žádal o ruku dívku Terezu. S níž točil amatérské, amatérské pojídání z O jeho ostudě pak psali i přední zahraniční deníky, které Bukovaze popsali jako MMA fightera. <laughs> tak aspoň nějaký fejmy, OK, dobrý, v pohodě. Buky se měl na turnaji Clash of the Stars 9 utkat se svým rivalem Michalem Frolíkem. S ním se dlouhodobě nemá příliš v lásce. Na tiskovce to mezi nimi hodně jiskřilo. Espresso se podařilo zjistit, že se zápasu, ze zápasu ale nakonec nic nebude. Na oficiálním webu organizace je totiž u dvou bojovníků, včetně e, Bukovaze, místo fotky daného zápasníka Silueta, zkrátka TBA, která značí, že jméno bojovníka bude teprve oznámeno. Druhým takovým zápasníkem je influencer Novby, který měl bojovat oproti streamerovi Opatovi. Vzhledem k tomu, že, po sociální, že, se po sociálních sítích šíří, že Bukis do zápasu nenastoupí kvůli tomu, že se dostal do vážných problémů se zákonem, údajně kvůli kexu nezletilou, redakce Espresso požádala o vyjádření vedení Clash of the Stars. Bukis byl odsouzen a jeho zápas je zrušený. V Clashi se už neobjeví. Také se, nám, také se k nám tato informace dostala, ověřujeme pravo z tohoto dokumentu a čekáme rovněž na pravomocný rozsudek, nebo se zatím pouze jedná o obžalobu. Tak toto je ještě pro změnu aktivní. Jo, tak jasně, no. Hele, může mi někdo říct, může mi někdo říct, co ti kluci mají v hlavě? Jako ano, už od pohledu, od toho hlubokomyslného pohledu, jak Bukise, tak Novbyho, to bude nejspíš seno. A hodně zašli, možná i do dlouho mokrý a zapařený, a nebo zahnilý. Ale přesto všechno, pěkně prosím, proč nezletili holky, těch zletilých je málo? Je nedostatek? Nebo máte pocit, že jsou na vás už moc nároční? Tak jdete zaškolovat zajíčky předškolku? školku? s cukrátkama v kapse a Kendy venem za zády. Já to nepochopím. Neexistuje větší zhuvěřilost, než takhle překročit zákon. Kdyby té holce bylo 16, 17, furt je to legit, furt je to OK. Český zákon říká do 15, nekoukat ani nešahat, chápeš? Hej, čím víc influencer, tím víc nebo nevím, ty, Nebo nevím. Klaši se tenhle ten povedl. Čím dál tím víc, Něco začíná připadat, že je to všecko nachystaný, protože skandál. Doslova celá devítka je omačkaná, opletená, osukovaná a opředená skandálama. A to ne tak ledajakejma. Ale čím dál tím víc to graduje, takže co přijde příště? Toto to je hrozný, ty. Ne, já, já, k tomu nemám co říct. To je další. Novby, buky, z týho, pojď, ještě. Na koho to ještě vyplave? Tohle už prostě jako nejde komentovat. Co ještě vyleze? Co se ještě ukáže? Zbyde vůbec v kleší někdo z původních fighterů, nebo to budou všecko náhradní karty, náhradní bojovníci? to nedávám psychicky. Jako fakt mě to přijde, že být influencer už úplně jako nechceš v České republice. Prostě nechceš. Nechceš. Ondra Vlček style zatím dobrý, tak jak je to tady v chatu, ale to je prostě moc, jo. To je moc. Vykomentujte na YouTube, dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Zároveň s tím, potom přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofi. Za každou podporu budu neskutečně vděčný. Já se s váma loučím. Jak bych to řekl? Moudro nakonec. Nebuď. D, E, B, I, L. That's all. To celý. End of the message. Naschledanou.